tady jeláš, ty nádhero? Ty vole, mě ty průsery to snad přitahuje lidi. Tak zdar borci, dneska to bude jenom takový krátký video, abych se pochlubil, že už jsem splnil vaše prosby a přehodil kameru na bradu. Takže když tak zase pište vaše další přání do komentářů, vidíte, že to plním, že si plním své domácí úkoly. Trochu rychlejší jízdě je to trošku nepohodlný, protože mi to zasahuje trošku ten držák i tady do bradového deflektoru i na tu hlavu, na tu přilbu, která je od výrobce docela dobře vyvážená, tak mě to dělá trošičku nepohodlný, takže si toho važte. No a doufám, že se vám to bude líbit. Jo, jestli jste s tím spokojený takhle s nastavením kamery, tak mi můžete napsat zase komentář. Jinak všem děkuju za komentáře, který se tam od minulého videa docela rozpoutali, za což jsem rád. No a určitě budu rád, když budou přibývat další tipy, co a jak mám zlepšovat. Že vidíte, že na váš hlas určitě slyším. A nejvíc po tom, po čem jste volali, to byla kamera na bradu, tak to už jsem vám splnil. Dneska ráno jsem měl volno, tak jsem hned šel do dílny a hned jsem tam vymyslel takový držák, protože se mi nechtělo do helmy vrtat ani lepit na ní na nějaký side ride. A samozřejmě na takový ty prohnutý držáky od těch akčních kamer ta helma není uspůsobená. Starý, jeláš ty, nádhero? Ty vole, mě ty průsery to snad přitahuje lidi. Jo, takže se mi tam do toho nechtělo nic lepit ani dělat nějaký opičárny, tak jsem tam udělal takový držák, když tam bude dost komentářů pod videem, že ho chcete vidět, tak vám ho klidně ukážu. Je to teda na přilbu Shark. Jinak na motorce už jsem zase neseděl nějakých 14 dní, možná 3 neděle, takže už to zase nebude ono. Musím se trošku rozhejbat.
A jo. Šlo by to.